Já si myslím, že ztráta vlastní monetární politiky je ztráta obrovská a žádné úvahy o tom, že jako potom subjekty, které cestují, nemají kurzový riziko, to jsou minoritní věci, upřímně řečeno. Oproti tomu, že prostě ztrácíte de facto volant v té hospodářské politice. Musíme se vznát Čína v celém veřejném životě. Nemajme se budoucku. Sleduju ten vývoj a zajímá mě zase váš pohled na to, jak to vidíte z hlediska vlastně třeba přijetí eura v České republice. Myslíte si, že by to pro nás bylo pozitivní, že by nám to něco pozitivního přineslo, tak jak si myslí náš pan prezident třeba? On se to nemyslí, jenom to tam někdo napsal, aby to řekl. Já si myslím, že tyhle věci jdou úplně mimo něj. Ale když se vrátím k tomu euro, tak já jsem dlouhodobý konzistentní odpůrce zavedení eura a mám k tomu důvody řadu teoretických a řadu praktických. Já si myslím, že u nás to euro, bohužel se zase ta debata nevede moc věcně o těch argumentech, jaké to má výhody, jaké to má nevýhody, jaká to má rizika, zejména pro ekonomiku, která by teoreticky ještě měla dohánět, to znamená, u které bych třeba já si přála, aby koruna byla pevnější vůči euro a vůči ostatním významným měnám. Protože on je velký rozdíl, když si prostě zafixujete kurz na 25,50 nebo na 20,10, tak to je skutečně velký rozdíl pro vaše platy, mzdy, pro vaše úspory. Samozřejmě on je rozdíl vstupovat do nějaké měnové unie důstojně nebo jako žebrák. Že? To je jako opravdu je potřeba si taky říct. A takže i to načasování má prostě nějakou svoji roli. Ale zkrátka ta debata u nás, když už se nějak, no ona se ani moc nevede, ale spíš je to takové, že se argumentuje politicky. Jo, to znamená, že euro budeme patřit těm správným na tom západě. A teď ukážeme Putinovi. Nevím teda, co s tím má, co dočiní Putin. Ale je to takový ten ultimátní argument. Jako, Putina to naštve, tak to uděláme. Jo. Což samozřejmě jako je vrchol stupidity. Já nějakou... jsem otázku, protože to Putina mělo naštvat. Já myslím, že mu je tohle asi jedno možná. No to je úplně podrozlišovací schopnost, bych řekla. Jako. Ale prostě je to argument prostě skutečně hloupý. Má to mít jako nějakou geopolitickou úvahu, jako žádná geopolitická. A zatím samozřejmě jako vůbec není, je to prostě takový mediální kec. A vždycky potřebujete si prostě říct, kde ta ekonomika je, to znamená už jenom začít u toho kurzu a potom si prostě na rovinu říci, že ve chvíli, kdy ztratíte ten kurzový kanál toho přizpůsobení, takže nemůžete provádět, tak měna nemůže reagovat na nějaké prostě externí nebo interní šoky, na nějaké problémy. Prostě všechno bude ve Frankfurtu nad Mohanem a tam rozhodnou. Přesně tak, tak prostě v tu chvíli většinou to, co se děje, ta interní devalvace, jo, a to já jsem jako jednoznačně proti, protože to znamená, že když to nejde přes kurz, tak to jde přes ceny a mzdy. Tady třeba tlačíte směrem dolů. Italové s tím mají jako bohaté zkušenosti, když se podíváte na vývoj příjmu italských domácností, tak od té doby, co mají euro, tak de facto je tam dlouhodobá stagnace. Jako touhletou cestou prostě jít nechci. A plus, přesně jak jste řekl, ta centrální banka prostě sedí v tom Frankfurtu nad Mohanem, je jenom jedna, stanovuje jedné sazby. A upřímně řečeno, bude jí úplně jedno, že Česká republika bude prostě zasažena nějakým šokem, třeba kvůli vysokým cenám energii, nebo třeba kvůli Liberty Steel a kvůli prostě pádu, nedej bože, velkých firem tohoto typu a prostě stanoví jedny sazby, které řekněme si narovnou většinou budou vyhovovat Němcům, že tak se to dělalo jako doposavat, jo, přes těch 20 let a nás to může výrazným způsobem poškodit. Jo. To znamená, já si myslím, že ztráta vlastní monetární politiky je ztráta obrovská a žádné úvahy o tom, že jako potom subjekty, které cestují, nemají kurzový riziko, to jsou minoritní věci, upřímně řečeno. Oproti tomu, že prostě ztrácíte de facto volant v té hospodářské politice. No, já myslím, že, a vy jste to hezky řekla, jsme to viděli právě v době ty inflační tady epizody, nebo toho času, kdy ECB zvedla tuším nejvíc ty sazby na 4%, když to naše centrální banka zvedla na 7%, takže kdyby jsme měli to ve Frankfurtu, tak to neuděláme. Jiný přístup, ano, přesně no, tak. Tak to neuděláme. No a navíc já si myslím, že to není o tom, jakoby nepřijímat jako euro, ale spíš nezdávat se koruny, protože od 1.1.2024 tady máme možnost vést účetnictví, ne? V eurech, v dolarech, v librách, platit mzdy, platit daně v tom. Tak, jako, řekněme si na rovinu, že ty možnosti pro firmy, které obchodují s tou eurozónou, už jsou dostatečné nyní. A skutečně není potřeba to završovat jako tím, že bychom tady teď začali přemýšlet o euro. A na rovinu máme podstatně větší starosti. No, tohle je podle mého názoru tak trošku pseudotéma, ale je fakt, že ten do toho panu prezidentovi do toho projevu dál, tak se mu bezesporu povedlo ovlivnit část té veřejné agendy. No je to zajímavé, je to skutečně zajímavé. Já teda zatím jsem se bavil s řadou ekonomů. Od žádného jsem neslyšel, že by byl zastáncem eura.
A vlastně, když se i podíváme na vyjádření Národní banky, Vysoké školy ekonomické, já nevím, ministerstva financí, vlastně i ty jejich experti říkají, že není vhodná doba. Takže pak si jako vždycky kladu otázku, kdo to tam do toho projevu jako napsal.